uvoľňujúci už to... bytne môže. Páni, co je to? Drákami! To je nový trend od Influpec. Hele, to je Peggy Bee. Největší influpetka ze všech. Chtěla bych být jako ona. Má skvělý styl. To dělají ty drahokamy. Zajdeme za Fabiem a Fabií. Ti ten trend určitě znají. Ano, ale žádný stres. Hlavně klídek. Ahoj, jsme Kulmazlíci a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP Pets, VIP Pets, budem kamarádky. VIP Pets, nikdo nás nezastaví, když jsme spolu. Nový účes, jdeme na to. I love VIP Pets. Yeah! Trend Glam Jams přichází. Nezvládla jsem test. Jen 8 bodů? To je dvojka, to jde. Zkouška v autoškole na motorku má 20 otázek a samých technických. Jak zkontrolovat olej? To mi připomíná, že musím zkontrolovat kadeřnický vůz. Strýčku, přestaň! Promiň, jsem hrozně nervózní, že přijede. Slibuju, že budu sticha. Ahoj, jsem tady, Fabio. Peggy, konečně. Vypadáš stejně, jako když jsi dělal vlasy Queen Pet. Ty vypadáš dokonale. Miluji tvůj styl, Peggy V. Je to skutečné umění. Já vím, vypadám vyšperkovaně. To teda jo, jsem tvůj fanda. To mi taky, že Fabie? To ne, to je příliš lákavé. Musím se jít učit do auta. Páni, skutečná Peggy V. Peggy, to je Nila, Juliet, Gwen, Lady Gigi a Maya. VIP Pets. VIP Pets, ráda vás poznávám. My jsme taky. Co říkáte na můj vzhled? Je to skvostný Celestín. Nádhera. Taky. Jak se to dělá? Jak být influpetkou? Jak se udává trend? Ale no tak prosím, hlavně v klidu. To jsou sledující. Proč ti tolik píšou? Protože mám za 10 minut důležitou akci na předměstí. Tak počkat, za 10 minut? To ne! Jdu pozdě! Co pozdě? Žádný strach. Hodím tě kadeřnickým vozem. Jedeme! Musíme ještě naložit nezbytnosti. Natáčky, hřebeny a barvy a olej. Olej do motoru, rychle! Holky, je to barva nebo olej? Haló? VIP Pets. Asi olej. Než vyrazíte, zkontrolujte hladinu oleje. Jedeme pozdě na akci. Ale zrovna dokončuju tu technickou část. Hele, víš co, já... Není čas, klid, strýček ti po cestě všechno vysvětlí. Ahoj, pet followers, mám tu drobný problém, ale žádný strach. Doufám, že dorazím včas. Co se týče autoškoly, neboj se. Zeptej se mě na cokoliv a sleduj, jak dobře tvůj strýček Fabio řídí. Stůj! Značka Stop říká, že máš zastavit. Já vím. Proč to auto nestartuje? No, to nezní moc dobře. V pořádku. Koukám. Pet followers, poslouchejte. Auto se nám rozbilo a nejede dál. Žádný strach. Společně ho určitě opravíme. Klídek. Sticha dobrý. Tady je vše v pořádku. Třeba je něco s výfukem. No, nic divného nevidím. Šlápni na plyn, strýčku. Jakoby nemohlo dýchat. Jo, Nilo, máš hezké stíny. Zelená ti moc sluší. Cože, mám zelené oko? Zelené? To je ono. Máme v motoru zelenou barvu. Ale jak je to možné? Já myslela, že je to olej. Omlouvám se. Strýčku, šlápni na plyn, ať ta barva vyteče. Ještě, ještě trochu. No tak, to je ono. Ještě trochu. Yeah! Ne,
to spraví. Ale Peggy, ty musíš jít na tu akci. Ano, ale... hezky po pořadě. Tady, Nilo, to je pro tebe. Přinášíš nám klid a jsi skvělá přítelkyně. Drahokam, pro mě? Ach, děkuju. Teď už jsem úplně klidná. Páni, nemůžu se vynadívat. Oslepnu z něj. Dodělej ten účes, jestli chceš, tedy pokud se nemusíš učit. Nemusím. 20 z 20. Díky té nehodě jsem tu technickou část zvládla. Prošla jsem. Výborně. Musíme stihnout tu akci. Ty uprav vlasy a já řídím. Purpurite style. Vypadáš úžasně, krása. Nilo, řekni mi něco do kamery. Ahoj, mrkejte na to, jsem Influpetka. Promiň, Peggy V, vůbec to tady neznám, takže jsme to nakonec nestihli. To nevadí, řeknu to sledujícím. Mrzí mě, že jsem za vámi nestihla dojet, ale zkusili jsme to a díky VIP Pets jsme si to užili. Líbil se jim živý vstup. 2 hodiny? Tak dlouhý ani zábavný jsem ještě neudělala. Děkuji vám. A teď domů. Počkat, kde to jsme? To je nádhera. Páni! To je úžasné. Co ta světla? Jako by mě někdo sledoval. Jasně, už si vzpomínám. Jsme?